Slyšeli jsme ministra průmyslu a obchodu Josefa Síkelu a ve studiu se mnou už zástupce opozice Patrik Nacher, místopředseda poslaneckého klubu. Hezký večer. Pěkný večer. Na úvod řeknu, že jsme zvali také zástupce vládní koalice, bohužel pozvání dnes nemohli využít. Pane Nachere, je to úsporný tarif? Úsporný tarif? Tak možná úsporný je, minimálně se tak jmenuje, asi i úsporný bude. Za mě to je opatření nedostatečné, opatření, které je přijímáno pozdě a které vlastně tím, že se takhle oddalovalo, furt se o tom mluví a ten odborník, který tady byl přede mnou, přece řekl, že ještě některé ty parametry ani neznáme. Teď. On je nezná. On je člověk, který se pohybuje v tom oboru. Já jsem to pozorně poslouchal tady na chodbě u vás. Jak to mají vědět ti lidé? Na co budou mít právo? Na co dosáhnou? Vůbec se tam neřeší třeba ten, kdo je v nájmu. Musíme odlišit elektřinu, plyn od tepla. Že to se bude řešit jiným způsobem. To znamená, že ta výhoda, ten benefit, který měl být, že to nebude plošné opatření, ale že to bude adresné, zaměřené opatření, ale o to ta podpora bude větší a tím se nabralo to zpoždění, tak dneska je to, mně přijde jako smrtící koktejl, kde tady máme tarif, který je přijat za mě pozdě, bude se aplikovat pozdě, když už ti lidé budou mít problém, ty zálohy už jsou teď vyšší, a přesto to sklouzlo stejně do plošného nebo kvázi plošného opatření. To se teda mohlo přijmout už před 3 měsíci, jenom by prostě bohužel tato vláda musela prostě přiznat, že i v něčem má opozice pravdu. A jak by to tady mělo vypadat? Bavili jsme se tady o různých variantách, ke kterým přistupují třeba okolní země, jako je zastropování. Třeba tahle varianta pro hnutí ANO za vás by byla přijatelná. My jsme od začátku říkali, že bychom udělali ta opatření ta, která jsou rychlá, jasná. Nemusí se to takhle složitě vysvětlovat, jako to vysvětloval tady pan ministr. My jsme to oba dva tady poslouchali. Kdo si to bude zjišťovat, kdo si to bude ověřovat, kdo si to bude počítat. Viděli jste, jak vypadá vyúčtování? Jak je to komplikované, jaké věci jsou. Slyšeli jsme tady, že lidé prakticky nebudou muset udělat nic, že by to mělo být automatické. Že by to mělo být automatické. Teďka, když ten člověk s tím bude nespokojen, že prostě má větší spotřebu i přesto, že třeba šetří. Já jsem tady mluvil v televizi poslední 2 dny o tom, že třeba u tepla tam naopak domoc šetří, tak stejně neušetří, protože podle vyhlášky 269/2015 se to stejně rozpočítá na tom domě, takže se spočítá průměr a vy zaplatíte minimálně 80% průměru toho domu. Takže když šetříte moc, a mě napsala nějaká paní, že měla třeba 50% oproti průměru domu, tak stejně zaplatí o 30% bodů víc do těch 80. Dobrá, tak znamená, pojďme ke konkrétním krokům. To, co já jsem říkal, a to, co jsme říkali my od začátku, je, že se dočasně sníží nebo zruší DPH. To je okamžitý. To prostě vidíte, můžete si to spočítat. Já vám to řeknu, můžeme si to spočítat. Že se zruší poplatek za POZE, podpora obnovitelných zdrojů. K tomu ta vláda nakonec přece jenom přistoupila. Rozdíl je v tom, že my o tom mluvíme už od ledna, to bylo dokonce před tou válkou. Zatímco vláda to přijela až teď a bude to platit od 1. října. A co říkám já od začátku konzistentně, je to, že když vy máte jedno a totéž opatření, které přijmete o půl roku později, tak už se najednou může stát nedostatečným a najednou to stačit nebude. To znamená, tady je ta rychlost. To znamená, že to, že je něco plošné opatření a já sám jako pravičák nejsem principiálně pro plošné opatření, tak výhodou plošného opatření je ta okamžitost, rychlost. A vy potřebujete i uklidnit ty lidi a že to bude rychle. My se dostáváme do stavu té kombinace, že to trvá všechno hrozně dlouho a stejně skončíme u toho plošného opatření. To znamená, jak jsem řekl, DPH, POZE a pak samozřejmě se můžeme bavit o nějakých navíc, o nějakých tarifech, už třeba zaměřených na nějaké sociální vrstvy nízkopříjmové kategorie, ale vy to v ten moment už budete mít o ty položky, o které jsem řekl, snížené pro všechny. Ta situace a ty emoce se uklidní.
A máme na to tady, protože přes DPH chcete řešit třeba také vysoké ceny potravin. Zároveň máme dobu po covidu, kdy musel stát podporovat lidi, které nějakým způsobem zasáhla ta pandemie. Máme tady deficit státního rozpočtu a nevím, jak dlouho tato situace, nejen s energiemi, s inflací, bude trvat. Jak dlouho bude trvat válka na Ukrajině. Tak se ptám, jestli na to stát má kde vzít, na takovou variantu, jakou vy navrhujete. Tak řeknu. Za mě má, protože ten stát vybral o 127 miliard více. Ale taky má vyšší náklady. Díky té inflaci. No ne o 127 miliard. On vybral v této chvíli o 127 miliard více a všechno, o čem my se tady bavíme, tak zdaleka nedosahuje těch 127 miliard. A to, co do čeho ta vláda počítá, tak jsou valorizace ze zákona. Ty platí ze zákona. To není milodár této vlády, že by udělala nějaké mimořádné opatření. To by tam musela udělat jakákoliv vláda. Kdyby tam byla vláda robotů, tak to prostě se spouští úplně automaticky. To znamená, že my vybíráme víc, než bylo v plánu. Za prvé. Za druhé, automatickým snížením sazby daně neznamená, že vyberete míň. Protože my jsme se o tom bavili třeba u DPH, teďka nemluvím třeba o těch energiích, elektřině, plynu, ale třeba u pohonných hmot. A tam přece, a já jsem to opakovaně řekl, a já na tom dost pím, na té konzistentnosti, že vám teďka tady nebudu říkat něco jiného, než to jsem vám tady řekl v lednu. A já jsem přece mluvil o tom, že u nás jak je drahý benzín a je dlouhodobě dražší než v okolních zemích, tak třeba kamiony projíždí jenom Českou republiku, vůbec tady nečepují. To znamená, oni jedou do Polska nebo do Maďarska. Takže oni utrácí ty peníze, to je splatí daně v Polsku, v Maďarsku, protože tam jsou levnější ceny. To znamená, snížení sazby, to je i snížení ceny, automaticky neznamená menší výběr. To prostě je úplně jasné a to vám každý ekonom tohle to potvrdí. Stejně tak jako opačně, zvýšení sazby neznamená vyšší výběr. Jak moc hubené roky očekáváte tedy? Když se podíváte výhledově na, dejme tomu, příští 2-3 roky, protože někteří analytici říkají, ta situace s plynem bude trvat ještě dlouho, budeme se muset hodně uskrovnit a bude to dlouhodobě špatné. Jiní jsou optimističtější. Jak jste na tom vy? No, já bych chtěl být optimista, chtěl bych trochu přilít pozitivní energie pro lidi, protože ono už je toho dost. Covid, válka na Ukrajině, všechny ty důsledky. Tady bohužel je ta kombinace... A ta kombinace mnoha věcí, kde zároveň je válka na Ukrajině a naše snaha se odstřihnout od ruského plynu a závislosti na Rusku, ale zároveň tady ještě honíme další zajíce v rámci Green Dealu. To znamená, odstřihli jsme se od uhlí, leckdy se spochybně u nás naštěstí ne, ale v Evropě ano, jádro, a to je prostě smrtící kombinace, která se musí někde rozetnout. My prostě musíme něco z toho upustit. Prostě není možné se od všeho takhle odstřihnout a mít pocit, že se to automaticky zvládne. To znamená, já jsem byl tuhle v televizi, u vaší konkurence tam mluvil starosta za ODS a on řekl, že v tom jeho městě, kde on je starosta, tak tam mají připravenou, mluvil o teplárně, a ta je připravená na různé kombinace, včetně třeba uhlí. To znamená, my prostě, jestliže chceme tyhle situaci zvládnout dlouhodobě, tak krátkodobě budeme muset prostě v některých věcech změnit tu strategii, která ještě před rokem jakž tak dávala smysl, teď už smysl nedává. Když se podíváme na plyn, tak máme zásobníky v tuto chvíli doplněné na 80%. Mluví se o tom, že pokud se splní ten plán úspory 15% energii, že bychom se měli odstřihnout od Ruska, že je všechno na správné cestě. Jednáme o skapalnělém zemním plynu. Za tohle byste pochválil vládu? Tak já bych pochválil vládu za to, že jedná, to určitě. Nepochválil bych za to, že my bychom podle mě měli tu strategickou infrastrukturu, jako jsou třeba ty zásobníky plynu, vlastnit. To bychom podle mého názoru měli. Stejně tak bychom měli debatovat o tom, jakým způsobem prodávat elektřinu přes lipskou burzu. Například minimálně to téma otevřít, protože, a já s ním budu otravovat furt, protože není možné prostě, aby země, která na hlavu vyváží nejvíc elektřiny, nebo jedna z nejvíc, tak zároveň měla ve vztahu ke svým příjmům nejdražší. To jsou prostě věci, které nedávají logiku. A ti lidé potom, když se bavila o té 15% úspoře, tak se jim těžko potom vysvětluje, aby oni spořili, když tady vidí ty nelogičnosti.
To je celé. Jinak já samozřejmě jsem... Měla podnikat některé kroky už minulá vláda? Ano, tak měla, to jsou všechno dlouhodobé věci, které jdou podle mě napříč politickým spektrem, ale napříč, že to energetická politika je věc 20-30 let. Podívejte se, jak dlouho trvá výstavba jaderných bloků, to není prostě na jednu vládu, takže to bych já určitě této vládě nevyčítal, ale pokud já chci po ní, po lidech, aby šetřili, tak za mě jsou to věci, které já třeba tady říkám 8 let v rámci finanční gramotnosti a ti lidé to moje zpětná vazba z přednášek přijímají úplně jinak, než když jim to říkám jako vlastně nějakou povinnost mus, protože teďka je nějaká situace a politici jak u nás, tak v Evropské unii nejsou schopni změnit tu strategii, třeba energetický mix například a některá rozhodnutí, která byla, která jakž tak platila před válkou na Ukrajině, ale teď ta válka na Ukrajině to mění. A tím lidem vadí, že my furt jedeme stále v tom stejném, od čeho se budeme odstřihávat a oni si mají koupit 2 svetry domů. Takže to není nic proti tomu, lidé mají šetřit a podle mě ti lidé šetří, jak mi to posílají. Šetří, protože každý se snaží šetřit. Ale ten motiv toho úsporu je pro ty lidi důležitý. Proto já říkám, hrajou v tom roli i emoce. A politici by měli teďka v té těžké chvíli vyvolávat i pozitivní emoce. Tak to je hezké sdělení na závěr. Patrik Nacher, místopředseda poslaneckého klubu Hnutí ANO. Hezký večer. Hezký večer, děkuji za pozvání.